Krásný den, milí diváci. Já vás vítám u dalšího online rozhovoru. A dnešním tématem bude fyzické zdraví, emoce a zdravé stravování. A RTT metoda, o které nám více poví paní Jana Tomečková, RTT hypnoterapeutka. Dobrý den, vítejte, Jani. Dobrý den, děkuji za přivítání. Jani, jak se máte? Já se mám parádně. Dneska doufám, že tady společně strávíme příjemnou chvilku a že to bude obohacující jak pro nás obě dvě, tak i naše posluchače. Určitě uděláme všichni pro to maximum. Já bych chtěla začít vaším příběhem, protože se v něm určitě spoustu žen a možná i někteří muži uvidí a ucítí. Řeknete nám ho, prosím. Určitě. Já jsem si za posledních pár let prošla takovou jako proměnou, kdy mohu říct, že ještě pár let nazpět jsem byla dost nevědomý člověk a právě jsou to zpravidla zdravotní problémy, které nás přivedou na tu jinou cestu, kdy já jsem podle výsledků právě že u běžného lékaře to vypadalo, že jsem naprosto v pořádku, ale já sama jsem neměla několik let pravidelný cyklus, neměla jsem menstruaci a to podle mě v pořádku určitě není. A právě i v momentě, kdy hrozilo, že tam budu muset podstoupit další operaci, tak jsem si uvědomila, nebo se ve mně rozezněl takový alarm, ta intuice, že tady musí být i nějaká jiná cesta. A často, když vyšleme nějaký záměr, to přání, tak se to začne postupně skládat do života, nám začnou chodit knihy, informace, různé online kurzy, nebo třeba i lidé, kteří nás právě že jako nasměřují tím správným směrem. A já jsem si právě během té cesty spoustukrát uvědomila své vnitřní nastavení, to, jakou má sílu naše mysl a vlastně i to, ta schopnost těla se léčit a uzdravovat, když si dovolíme správnou péči a výživu. A právě jsem i metodou pokus omyl na sobě často pozorovala, že si potřebuji některé věci v tom nastavení té mysli změnit. Bylo to třeba i to, že jsem si musela uvědomit, že je důležité do sebe investovat čas, energii, pozornost, dovolit si kvalitní péči, abychom se na té své cestě posunuli. Bylo to také uvědomění, kdy jsem třeba docházela na čínskou medicínu, kdy už jsem si dovolila právě že do sebe nainvestovat tu kvalitní péči, ale stále se nic nedělo, třeba že naprosto věřím, že čínská medicína je kvalitní a pomáhá mnoha lidem, tak já jsem ještě stále tam byla v té pozici té oběti, která čeká, že s ním ten terapeut nebo doktor vlastně něco udělá, aniž bych já jakoliv se podílela na té léčbě. Takže to pro mě byl velký aha moment a samozřejmě to nepřinášelo žádné výsledky. No a postupně mi chodily právě různé ty metody a když přišlo RTT, tak tam jsem si uvědomila, že pokud není problém na té fyzické úrovni, tak je třeba pracovat na mentální a emoční. A my jsme během RTT objevili moje vzorce, které jsem si, vlastně já jsem si vlastní myslí zablokovala ten menstruační cyklus. A bylo to samozřejmě i v dětství takové nějaké jako nevinné okamžiky, kdy jsem si jen tak ze srandy řekla, já jsem měla být klukem, jo, nebo já jsem měla vždycky víc testosteronu. A to je právě i ta naše mysl, která nemá smysl pro humor. Ta bere to, ta přijímá to, co jí říkáme, takže často říkám, dávejte si pozor, co si přejete. A vlastně jsem potřebovala změnit to svoje nastavení. Uvolnili jsme spoustu emocí, které byly uložené v mém těle. A
když potom samozřejmě jsem neočekávala, že pokud mám nějaké dlouholeté problémy, tak že se nestane zázrak ze dne na den. Naopak jsem měla důvěru v tu metodu, že se to děje, že měla jsem značnou dávku trpělivosti, kdy potom po těch 2 letech, 2,5 letech jsem se dostala do bodu, kdy už jsem právě ten pravidelný cyklus měla, mám ho doteď, takže tam ta cesta byla o trošku delší. A když jsem viděla, jaké výsledky mi to přináší, jak se ten můj život zkvalitnil, tak jsem začala pracovat i na mých jiných problémech, protože hodně mě trápilo právě emoční přejídání. V minulosti jsem si prošla poruchou příjmu potravy a právě toto byl další moment, kdy mi RTT hodně pomohlo. No a samozřejmě to mě motivovalo v tomto dále více studovat, jít více do hloubky. Chtěla jsem pochopit, jak funguje naše mysl, protože když bych se měla třeba vrátit do dětství a přát si třeba nějakou jednu nebo dvě superschopnosti, tak by to určitě bylo to, abych porozuměla své mysli, protože když pochopíme, jak funguje naše mysl, tak ovládneme nejenom tu naše mysl, ale taky celý náš život. Takže to určitě mě dál motivovalo a dneska pracuji právě že se ženami, které se specializují na vztah k jídlu, vztah k tělu, pracují se ženami, které mají narušený sebeobraz, mají nízkou sebehodnotu, mají problémy s jídlem nebo s váhou. RTT je v tomto velice, velice účinná metoda, která má velký záběr, může pomoci s mnoha problémy a já se právě specializuji tady na tímto směrem. Když se k vám přihlásí i nějaký muž, je to možné? Budete s ním také pracovat? Určitě. Já tedy se zaměřuji hlavně na ženy, ale měla jsem i klienty muže. Ono často, třeba když za mnou přijdou ženy a řešíme ten vztah k jídlu, tak se otevřou i další témata. Můžou to být různé úzkosti, problémy se spánkem, hormonální problémy. Často velice dobře RTT řeší závislosti, ať už je to závislost právě na jídle nebo alkoholu, útěk na sociální sítě, přehnané sledování Netflixu, nakupování, je toho spoustu, co se v dnešní době dá dělat a je právě RTT skvělá metoda, která s tím může pomoci. Takže určitě i muži jsou vítaní. Ještě než se vás zeptám, co přímo ta metoda znamená, nebo jak funguje, tak by mě zajímalo, od čeho vlastně utíkáme, když prokrastinujeme nebo sledujeme Netflix, sociální sítě. Proč nejsme sami se sebou? To je určitě výzva v dnešní době, být tak v klidu a tichosti sám se sebou, udělat si třeba po celém dní nějakou sebereflexi, jak se mi dařilo, v čem jsem třeba byla dobrá, za co se mohu pochválit. To je pro nás velmi něco vzdáleného a spíše utíkáme, aby jsme jako necítili, aby jsme v sobě něco potlačili, utíkáme před něčím, před nepříjemnými pocity. A my během dětství máme právě 4 základní potřeby, které jako dítě potřebujeme se cítit v bezpečí, být milovaná, cítit se významná, důležitá a zároveň být i s někým v napojení. A potom v pozdějším věku je to také potřeba slyšet, že je na nás někdo pyšný, hrdý a zároveň být i oslavovaní, že jsme v něčem dobří. A třeba, že by bylo skvělé, kdyby takto naše dětství vypadalo, tak to tak ve většině případů není. Já vždycky říkám, že neexistuje dokonalé dítě a neexistuje ani dokonalý rodič. A právě v ten moment může vzniknout i
takový ten střípek, že ztratíme vlastní sebehodnotu, vytvoří se určité takové jako prázdné místo v nás, které potom během života se snažíme zaplnit právě, ať už je to třeba tím jídlem nebo alkoholem, nebo skvělé v dnešní době v uvozovkách je právě i třeba mobilní telefon, který je takové jako anestetikum, které se nás odpojuje od sebe a my vlastně buď chceme něco v sobě potlačit, nebo od toho naopak utíkáme. A ta RTT metoda nám s tím pomůže. Je to tak. Se napojit zpátky na sebe. RTT je právě že účinná v tom, že my se nesoustředíme na ty důsledky, na ty projevy určitého nežádoucího chování. Netrávíme celou dobu tím, že bychom se bavili s klientkami o tom, co rozebírali jejich bolístky a řešili ty důsledky třeba toho přejídání, i když samozřejmě je to důležité zjistit tu aktuální situaci. Ale my jdeme mnohem hlouběji, nezůstáváme na tom povrchu a snažíme se najít příčinu právě tady toho určitého chování, které může být někým svým způsobem i destruktivní. A právě během RTT se snažíme najít tu příčinu a porozumět tomu, proč jsem se stala taková, jaká jsem dnes. A protože v porozumění je síla, tak když pochopíme, proč, jak, kdy jsem se stala taková, jaká jsem dnes, tak potom během té RTT terapie dochází ještě k dalším, přecházíme k dalším krokům, kdy přerušíme ty vzorce přesvědčení a můžeme si tam naprogramovat právě nová pozitivnější přesvědčení. Takže pracuje hlavně s myslí, nebo jak vlastně pracuje konkrétně? RTT v sobě kombinuje prvky hypnózy, regrese, kognitivně behaviorální terapie, neurolingvistické programování využíváme a také využívá schopnost těla pracovat s emocemi. A zároveň využíváme sílu naší mysli. Takže v praxi to vypadá tak, že si lehnu k vám na lůžko a vy mě povedete v nějaké jako meditaci, nebo jak si to diváci můžou představit? Vlastně když začínám spolupracovat s někým, tak se to skládá. Není to jenom terapie, je to měsíční spolupráce, kdy já pracuji hlavně online formou, protože vnímám, že ženy se dokáží v prostředí, ve svém bezpečném prostředí velmi dobře uvolnit, dokáží se napojit na své tělo, takže často je to právě tou online formou, kdy z pohodlí svého domova, tak to probíhá ta terapie a my si na začátku té spolupráce dáme úvodní konzultaci, kdy procházíme dotazník, kde já se různě doptávám. Často si žena tam vybere všechny ty problémy, které je trápí a my se potom během té úvodní konzultace dostaneme do bodu, kdy víme, na co je důležité se zaměřit, co je aktuálně tou prioritou. Samozřejmě mapujeme i ten rodinný systém, tu dynamiku, v jaké ta klientka, v jakém prostředí ta klientka vyrůstala. A samozřejmě i důležitou součástí je naprogramovat si ta pozitivní přesvědčení a to už se soustředíme na to během té úvodní konzultace, kdy se i ptám, jaký by byl život bez toho problému, což může se zdát jako jednoduchá otázka, ale ono často v praxi to není úplně tak jednoduché rovnou říct, protože my moc dobře víme, co ve svém životě nechceme, ale
Je těžké si někdy definovat, co vlastně chceme, jaký by byl ten můj život bez toho problému. Protože tak funguje i ta naše mysl, která často nám bude prezentovat to, co je pro nás známé, a to je pro ní právě to bezpečné. A to, co je jak kdyby neznámé, tak od toho nás bude odrazovat. Takže samozřejmě i to je taková součást, kdy se snažíme pochopit, jak by ta žena, jaký by byl její život bez toho problému. A to je ta první část, to je ta úvodní konzultace. A v té druhé části, nebo v následujícím dní, pak probíhá samotná ta terapie, kdy už tam je klientka v hypnóze. A samotná terapie má právě několik částí, kdy ten začátek je hodně o té minulosti, kdy se snažíme dopátrat té příčiny toho zdroje problému. Proč se vlastně klientka stala takovou, jaká je dnes. A když to vezmu třeba konkrétně u toho vztahu k jídlu, tak co jí přimělo přepsat ten její přirozený vztah k jídlu. A poté, když tam často dochází k určitému prozření, odhalení, kdy si klientka uvědomí, že s ní není nic špatně a že s ní ani nikdy nic špatně nebylo, tak potom přicházíme k další části, kdy přerušíme ty vzorce, ty nežádoucí chování, programy, které nás ovlivňují nějakým nežádoucím způsobem. A potom v té závěrečné části, to už je právě ta budoucnost, kdy já jí tvořím nahrávku, je to nahrávka připravená přímo pro ní na míru, není to žádná generická nahrávka a právě tam na to prázdné místečko, které my jsme během té terapie vyčistili, tak právě tam zasadíme ty nová přesvědčení, ty pozitivní, to, co si ve svém životě přeje. A potom, vlastně po té terapii, my stále spolu zůstáváme v kontaktu. Ta nahrávka se poslouchá po dobu 21 dní minimálně. Je to taková nějaká průměrná doba, při které se tvoří nové návyky. Samozřejmě je to velmi individuální, u někoho to může být míň, u někoho je potřeba více dní. A ona tady tuto nahrávku pravidelně poslouchá. Pokud je něco trápí, má otázky, tak samozřejmě spolu zůstáváme v kontaktu přes e-mail nebo WhatsApp. A poté na závěr máme společné setkání ještě jednou, kdy se otočíme a zhodnotíme, jak vlastně probíhaly ty 3 týdny. A jak jí šel poslech té nahrávky, jaké změny vnímá ve svém životě. Co zrcadlí nebo symbolizuje vztah k jídlu? Ono nám vztah k jídlu často zrcadlí to, jak si sebe vážíme. A je to často to, jak si vážíme svého těla. Já i sama jsem vlastně na Instagramu vystupuji pod názvem Sebehodnota na talíři, kdy právě pro mě to kombinuje 2 důležité principy, se kterými hodně souzním. Je to právě ta sebehodnota, která nám říká, jak si sebe vážíme, jak si vážíme svého těla, protože to naše tělo, to je ten nástroj, který jsme tady dostali, aby jsme s ním měli určité prožitky. A právě to, že máme třeba nízkou životní energii, nám brání v tom realizovat tady své sny a plnit si přání, dosahovat svých cílů. A naopak, když zvýšíme tu životní energii, tak to úzce souvisí s tím, co máme na tom svém talíři. A také vnímám, že ten druhý princip je to, že je důležité vnímat, jakou tu hodnotu máme na tom talíři, že je důležité vnímat
nebo vybírat si kvalitní jídlo, které nás vyživí, které nám dodá tu energii. A že to není prostě jenom o počítání kalorií, což je i takový velký mýtus v dnešním fitness světě a potravinářský průmysl to taky hodně podporuje. Ale je to o té kvalitní stravě, která nás právě vyživuje a podporuje na té naší cestě. A určitě je právě důležité hledat i určitou rovnováhu v tom jídle. Není to nevidět to pouze černobíle, kdy ať už se teda jako nestarám vůbec o to své tělo, anebo naopak jsem v tom jídle teda jako 100% a je to o tom mít naprosto všechno bio, organické, snažit se o tady naprostou dokonalost v tom jídle, což ve výsledku zase vede k určitému stresu, napětí v těle. My jako bytosti jsme naprogramovaní vyhledávat potěšení. My s jídlem máme zažívat pěkné momenty, takže je naprosto přirozené mít v sobě i určitého požitkáře, který si dopřeje jednou za čas nějaké potěšení, ale umí si ho vychutnat, umí strávit s tím jídlem příjemnou chvilku a užít si to potěšení. A právě i ta sebehodnota v jídle se hodně odráží v tom, jak sebe vnímáme jako ženu, jak vnímáme své potřeby, protože v každé životní fázi to bude vypadat trošku nějak jinak. Je potřeba vzít v úvahu, jaké potřeby máme z pohledu toho, že jsem žena, že jsem cyklická, jakou úroveň denní aktivity mám, jestli jsem někdy více aktivní, někdy zase méně. Je to spoustu faktorů, které je potřeba vzít v úvahu a nevidět to jídlo pouze černobíle, ale naopak s laskavostí se na to podívat a říct si, dneska jsi unavená, dneska je jako pochopitelné, že si potřebuješ odpočinout a tak jsi dopřála trošku víc čokolády, než jsi chtěla, ale právě často i a nebičovat se za to, nebýt k sobě kritická, neobvinovat se, protože často ty výčitky jsou daleko více toxické, než to jídlo samotné. A právě o tom to je hledat nějakou tu zlatou střední cestu. Pro každého to bude vypadat nějak jinak. Pro někoho to třeba bude to, že se ze 70-80% bude snažit vyživovat kvalitním jídlem a v té zbylé míře si dopřeje něco, na co má chuť. Pro někoho je to pouze to, že si dovolí tak v 50%, prostě, že třeba je hodně přetížený, nebo třeba mámy právě s malými dětmi nemají moc čas o sebe pečovat, tak jak by chtěli. Je to pouze životní etapa, takže chce tam přistupovat k sobě s takovou laskavostí a v každé té životní fázi hledat to, co nám nejvíce vyhovuje a naopak se třeba neporovnávat s ostatními a nekritizovat se, neobvinovat se, že mě to nejde, že jsem nějak selhala. Až jste mě dojala, Jani, teďka. Symbolizuje něco emoční přejídání, nebo naopak, když odmítáme do sebe dostat jakoukoliv formu potravy? Ono vždycky je zatím něco hlubšího. Ono jakýkoliv tady projev, třeba to emoční přejídání, nebo jakékoliv jiné, takové nějaké nežádoucí chování, které se nám nelíbí, tak je projevem, symptomem něčeho hlubšího. A v dnešní době se často ženy soustředí na to druhé slovo, na to přejídání. Snaží se kontrolovat jídlo. Je to pochopitelné, protože žijeme v takové době, kdy na nás ze všech stran hodně
působí ty reklamy a říkají, musíš jít na dietu, to je pouze to jediné správné řešení, což se ukazuje, že v 95% diety selžou a ženy se potom vrátí během roku nebo během nějakého období se ta jejich váha vrátí na tu původní úroveň nebo někdy přiberou i něco víc. A tam právě vzniká i ten problém, že si často řeknou, nebo tak to neřeknou si, že selhala ta dieta, řeknou si, že selhala jsem já. A zase se točí v těch pocitech viny, v těch výčitkách, často je s tím spojeno spoustu úzkostí. No a co děláte, když se necítíme úplně skvěle, když nás právě pohltí nějaké negativní emoce, no tak šáhneme zase po jídle, aby jsme se na chvilku cítili lépe a zase se tam objeví ten koloběh výčitek a je to takový nekonečný, je to začarovaný kruh. A právě já říkám, samozřejmě, že je důležité to, jak se vyživujeme, to je rozhodně jako důležitá součást, ale je třeba se podívat na to první slovo, na to emoční, protože přejídání nelze vyřešit logikou diety. Přejídání je způsobeno nějakými emocionálními problémy. Takže na to, aby jsme se posunuli v tom svém životě, tak je třeba jít po těch emocích, podívat se, co způsobilo, že jsem se stala takovou, jaká jsem dnes. A emoce právě jsou často uložené v našem těle, protože jsme třeba uvěřili tomu, že nejsme dost. To je často takový vzorec, to přesvědčení, že nejsem dost dobrá, nejsem dost a proto potřebuju mít v jídle víc. Jenže tam nikdy nedojde k tomu uspokojení, protože stále vnitřně cítím, že nejsem dost. Takže místo toho, abychom se soustředili na to jídlo, tak musíme jít hlavně po té příčině pátrat vlastně po těch emocích, které se nám uložily do těla. Janě, čím nahrazujeme tyto vzorce nejsem dost dobrá? Co byste poradila divákům? Tak určitě tady tyto přesvědčení potom měníme na to, že jsem pro sebe důležitá, jsem dost dobrá taková, jaká jsem, záleží na mě, mám tady své místo, mám světu, co nabídnout a je to o tom budovat v sobě tu sebehodnotu, že jsem přijmout se taková, jaká jsem a vlastně budovat se sebou laskavý vztah. Když si to nastavím jako afirmaci pro svoji mysl, ale nebudu to tak cítit, nebudu to žít, obelhávám se, musím pracovat hlouběji? Ono, naše mysl se učí opakováním, takže ono samozřejmě jednou si to říct není moc účinné, právě i na tomto principu funguje ta nahrávka, kdy tím pravidelným opakováním se vytváří nové neuronové spoje a právě tím se ukotvují i ta naše nová přesvědčení. Samozřejmě se ale setkávám i s tím, že ženy ke mně přijdou a řeknou mi, chci, abych se měla více ráda, ale to přesvědčení, nebo přesvědčení říci, mám se ráda, podívat se do zrcadla, říct si miluji tě, je pro někoho tak nepředstavitelné, že tomu nikdy, nebo aspoň ze začátku, si řekne, že tomu jako nevěří. A samozřejmě i s tím se dá pracovat, protože má to určité fáze, než si vybudujeme ten svůj vztah k sobě, než zesílí ta naše sebeláska, tak třeba si říct na začátku, mám tě ráda za něco. Mám tě ráda za to, že jsi dneska připravila kvalitní jídlo, mám tě ráda za to, že jsi odpočinula, nebo že jsi naopak šla zasportovat. Takže i tady tímto způsobem se s tím dá pracovat a tak to se dá naprogramovat právě, že ta naše mysl na to jiné prožívání reality.
ať nad tím přemýšlím, jak nad tím přemýšlím, tak mi to pořád vychází, že je to výsledek, že jsme se odpojili od sebe. Že celý ten svět, co vyrůstáme celý život, nás odpojuje od sebe samých, jak je to technologie nebo prostě všechno kolem nás. A naším úkolem je dostat se sama k sobě zpátky i tím, že se pochválím, že jsem si uvařila oběd, že jsem si na sebe našla čas. Máte nějaký konkrétní příklad vaší klientky, o který byste se chtěla podělit, co třeba vypadalo opravdu beznadějně a nakonec se zadařilo? Já řeknu takový typický příklad klientky, která za mnou přijde a popisuje ten svůj stav, jakože je zoufalá, že už všechno vyzkoušela a právě se ocitla v takovém tom kolečku jídlo, cvičení, jídlo, přejezení, přehnaná kontrola jídla, dieta a potom přehnané intenzivní cvičení. Stále se to je v takovém začarovaném kruhu, kdy od rána do večera myslí na jídlo a vlastně veškerou tu pozornost, čas i energii soustředí tímto směrem. A zároveň i nevidí žádné ty výsledky, že by se v tom svém těle cítila líp, že by byla spokojená se svým tělem. A to je právě, když se teďka přesunu na závěr, co se stalo, co bylo výsledkem té naší měsíční spolupráce, tak bylo to, že vlastně ty její chutě se úplně přirozeně zredukovaly, měla velké chutě na sladké a ty úplně vymizely z jejího života. No a co se muselo stát, aby se dostala do tohoto bodu, tak bylo třeba si uvědomit, že vlastně ona celý život vnímala, že má v sobě to prázdné místo, vnímala, že tu prázdnotu v sobě potřebuje zaplňovat jídlem, protože uvěřila, že není hodna lásky. Ona sama během dětství vnímala, že nebo takto vyrůstala v prostředí, kde jí bylo řečeno, že spackala vlastně život její mámě, že jí to dávala za vinu. A ona na základě tohoto přijala přesvědčení, že je na světě zbytečná, že není hodna lásky. No a právě toto jsme během té terapie uvolnili jsme tu emoční zátěž, přerušili jsme tady tyto destruktivní přesvědčení. A v momentě, kdy ona sama přestala vidět samu sebe jako problém, tak se přestala sama ničit tím jídlem. Co je na tom ještě taky zajímavé, že právě RTT pracuje na více úrovních a když si vyřešíme jeden ten problém, tak se to často promítne i v jiných oblastech života. A v jejím případě bylo, že když si uvědomila, že je dost dobrá taková, jaká je, že nepotřebuje se více plnit jídlem, tak se to také projevilo v tom, že najednou přestala nakupovat, přestala mít potřebu hromadit oblečení, přestala utíkat od sebe, kdy hodně času trávila hraním počítačových her, tak tato potřeba taky úplně vymizela a naopak jí do života začaly chodit nápady, jak by se mohla seberealizovat, jak by mohla růst. A právě tady v tomto případě bylo to jedno přesvědčení, které jsme museli změnit na to, nejsem dost dobrá, na jsem úžasná žena, přesně taková, jaká jsem. A to bylo třeba jedno to přesvědčení, ale samozřejmě ten náš vztah k jídlu je velice komplexní. Není to právě jenom o tom jídle, ale je to o tom, jak se kolem jídla cítíme, jaké myšlenky nás napadají, jaké máme přesvědčení, jaké návyky jsme si vytvořili kolem toho jídla, což všechno je právě, nebo velká část je uložená v té naší podvědomé mysli, kterou my právě, že skrz hypnózu, hypnóza je taková brána do toho našeho podvědomí a tam se právě podíváme, abychom zjistili právě ty naše vzorce a přesvědčení. A právě součástí toho bylo i další přesvědčení, protože jí trápilo to, že potřebovala
vždy měla potřebu velkých porcí. Když cítila se velmi nervózní, když dostala malou porci, měla strach, že je to málo, vždycky potřebovala víc a víc jídla, když byla velmi nervózní při představě, že by během následujících několika hodin neměla k dispozici jídlo. A právě i na toto jsme se dívali během té terapie a objevila se právě jedna scéna, kdy ona jako miminko zažívala obrovský hlad, kdy křičela hlady a cítila se v té situaci velmi bezmocná. A naše mysl chce pro nás jediné, a to, abychom přežili. A právě v ten moment ta její dětská mysl přijala přesvědčení, že musím si vždy udělat rezervu, protože se může stát, že nebude. Musím se vždycky najíst do zásoby, protože nechci nikdy v životě zažít podobnou situaci. No a právě 30 let poté, kdy je nám jídlo k dispozici 24/7, ona musí mít velké porce, musí se najíst do zásoby, i když nemá tak velký fyzický hlad a právě nerozuměla tomu, proč se takto chová, protože i potom ve výsledku ty veškeré jídelníčky a diety jí nefungovaly, protože vždycky na tomto ztroskotala, že ta podvědomá mysl jí ovládla a zvítězila tady nad tou logickou myslí, což právě my se snažíme tím jídelníčkem a tou dietou ovlivnit pouze těch 5%, kterou to je vlastně ta naše vědomá mysl. A naopak ty naše návyky, zvyky, přesvědčení, ty emoce jsou uložené v té podvědomé mysli, která ovlivňuje ten náš život z 95%. A právě proto je to občas tak pro ty ženy frustrující. Janí, my už jsme zmiňovali váš Instagram Sebehodnota na talíři. Další veškeré kontakty na vás diváci najdou případně pod videem. A jelikož vy jste taková hodná, dobrá duše, tak vy jste pro diváky Cest k sobě připravila takový dáreček. Povězte nám o tom, prosím. Já si určitě vážím právě času a pozornosti, který nám vaši sledující věnovali, protože vnímám, že je to jedna z nejcennějších komodit v dnešní době. A právě pro ty, kteří dokoukali až sem, tak jsem si připravila takový dáreček. Je to audiohypnóza, konkrétně na reaktivaci přirozeného vztahu k jídlu a tělu, kde my často tu pozornost směřujeme na všechno tam venku, snažíme se tu svoji váhu třeba upravit skrz různé jídelníčky, připravené krabičky nebo jídlo v prášku, odezdáváme tu svoji moc někomu jinému, místo abychom se zaměřili zpátky dovnitř nás a posílili ty přirozené instinkty, vědět, kdy mám dost v jídle, kdy mám naopak hlad, kdy se potřebuju najíst, kdy mohu přestat jíst, kdy jsem sytá, spokojená. A právě tady ta audiohypnóza je na toto zaměřená, takže pokud budete mít chuť, tak si ji můžete stáhnout na mojich stránkách. Moc děkujeme i za vaše sdílení tady s námi, moc si toho vážíme. Děkujeme za rady a tipy. A je něco na závěr, co byste chtěla divákům ještě sdělit nebo popřát? Ono je fascinující, nebo na hypnoze je fascinující to vidět, že lidé jsou schopni něčeho, o čem si mysleli, že nikdy v životě, že to nedokážou. A právě i já jsem věřila, nebo na začátku jsem si nedokázala představit, že bych se dokázala nějak jako uzdravit, protože pro nás je to tak neznámé, že dokud to nezažijeme, tak tomu sami nevěříme.
A já bych určitě chtěla tady přinést naději, že se vším se dá pracovat, všechno se dá změnit, ale samozřejmě ta změna přijde v životě, když se změníme my sami, když změníme to, jak se cítíme, jak přemýšlíme, jak se chováme. A právě z toho vyplynulo to, že jsem si uvědomila, že mojí misí je tady být právě pro ženy, které se chtějí osvobodit z toho zacykleného kolečka diet a přejídání. A mojím velkým přáním je, aby ženy přestaly přehnaně kontrolovat každou kalorii, uzdravili ten svůj vztah k jídlu a začali se naplno věnovat tomu, kvůli čemu sem přišli, a aby si začali plnit své cíle a přání, a jídlo bylo na té jejich cestě podporou, nikoliv překážkou. Moc děkujeme i za krásný konec a přejeme vám i všem divákům mnoho lásky na vaší cestě k sobě. Mějte se krásně. Děkuji. Přeji pěkný zbytek dne.